Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle video bude jen takové informační, dneska je neděle a my jsme konečně tento víkend natočili už záběry na živý promot, tudíž mám už natočeno všechno, co potřebuju, teď už jenom prostě stříhat, dělat efekty a tak, jo. Bude to strašně nadlouho, mám to konečně už udělané, prostě natočené, jo. Tento víkend fakt byl náročný, v sobotu jsme měli tu Lamparty, jinak pokud kdo neviděl sestřih z Lamparty, tak když tady někde kliknete tady, nebo tady, teďkom nevím, na jaké straně je ten. To tak dáme to tady. Když tady kliknete teďkom, tak vás to přepne na video z Lamparty sestřih. Možná si jste si všimli trošku lepší kvalitu, nebo trošku podle mě hodně lepší. Natáčím to teďkom takovou jednou kamerou. Stává hodně. Je to od kámoše. Kučená na tu Lamparty, jsme chtěli nějaké dobré záběry, trošku v dobré kvalitě, tak jsem si počítal tu kameru. Je Full HD, je to paráda. Je mi ještě teďkom zima, natáčeli jsme asi od 11 dopoledne až do teďka, což je půl čtvrté, necelé 4 hodiny je, půl čtvrté, takže natočili jsme to fakt dlouho. Nejsem s tím až tak spokojený, myslel jsem, že to bude trošku lepší, protože nás nebylo tak hodně, takže jsem tam se tam ty osoby trošku víckrát prostě míjejí, jo. Ale byl to takový test, je to takové první větší video, co chystám, takže doufám, že bude dobré. Nějak jsme se tam tak s kamošema kecali a asi budeme dělat to samé na Call of Duty 2. Takovou parodii živý promo, živý zápas, ne promo. Pokud teda sežene dostatek zbraní. Protože mám jenom, z druhé světové mám snad jenom MP40. A ten druhý kamoš říká, že má taky jednu MP40, takže potřebujeme MP44, Kar 98, nebo jak se to jmenuje, skoupu nějakou. Je potřebujeme toho hodně. Takže fakt nevím, jinak to video, co jsem teďkom natočil, ten živý promo, což máme natočené dneska je 18. neděle. Takže to vyjde, řekl jsem, že to vyjde 30. listopadu. Do té doby to určitě vyjde, ale já to možná stínu ještě dříve, takže možná to bude ještě dřív. A fakt nevím, jak to stínu, dneska na tom trošku začnu pracovat, ještě teďkom musím se střídat tohle video vyrenderovat. Ten render mi trošku možná zkazit tu kvalitu té kamery. No a to nevadí, takže jenom jsem vám chtěl říct, že už máme natočeno. No a abyste taky, vy určitě se na to hodně těšíte. Takže já vám tady přináším teďkom, nakonec videa dám nějaké záběry, které jsou trošku možná nepovedné, možná nebudou nakonec v tom videu, jo, ale možná v tom videu budou. Takže aspoň ať víte, jak to asi plus minus jsou ty záběry, třeba ty first person, jo. První jsme si, že budeme mít kameru takhle a nakonec jsme ji měli vždycky tady tak za sebou, jakoby na krku. Jo, měli jsme dvě kamery, měli jsme zbraně, jsme měli dvě AKčka, dvě AK-74. Celokov se dřevem, ty by dobré, pak jsme měli dvě uziny, jednoho škorpiona, deagle jsme měli jednoho, nějaké granáty, ještě pak jednu AK-47, takové černé, to tam jsme ani nepoužili, a snipu jednu. Ta snipa, to vám radši nebudu říkat ani jak byla udělaná, jo, protože by se mi asi smáli. Ale vypadá dobře z dálky, to je hlavní. Sice nebyla to vůbec snipa, bylo to úplně něco jiného, ale to nevadí. Takže já už teďkom nebudu deal kecat, už jdu stříhat to video, jsem fakt unavený, ten víkend fakt teďkom uběhnu hodně rychle, možná zítra nejdu ani do školy v pondělí, ještě uvidím, jak to máme celou tu školu, no nevím. Takže já s váma loučím, pro tohle video by to bylo všechno a teďkom na závěr si můžete vychutnat některé záběry z toho živého promodu, který vyjde 30. listopadu a možná i dřív. Takže čau. A běž tak, jak jsi šel předtím. Myslím si, že dobré, ne?